ty těžký batoh pod zem nosívá. Spící pole zvolna právě míjím, snad se znova do srdce podívám. Další boty mám, co rány pevně hojí. Vítr buší do uší, tak na chvíli pryč utíkám. Bez trélistí jako touha má. Ztěžka dýchám strmým svahem a slyším z lesa hlas. Tak ještě kousek jdi a bude líp. Léto, před podzimem se sklání mokrá tráva, zvolna vysychá. Tu pomalu obcházím, ohlédnu se zpět, kde láska má. Hledám chyby své, zde na pravice dají. Vítr buší do uší, tak na chvíli pryč utíkám. Pestré listí jako touha má. Těžka dýchám strmým svahem a slyším z lesa hlas, tak ještě kousek jdi a bude líp. Vítr buší do uší, pryč utíká, touha má. Těžka dýchám strmým svahem a slyším z lesa hlas, tak ještě kousek jdi a bude líp. Ahoj kamarádi, zdravím z takový zajímavý plánovaně neplánovaný touti. Dneska jsem potřeboval odvíst auto k doktorovi a řekl jsem si, že se zpáteční cestou trošku projdu. Po silnici je to tam do toho servisu možná nějakých, já nevím, 8 kilometrů, 8-9. No a zpátky to beru tady po nově zbudovaný cyklostezce. A protože je to odtamtud až domů asi 5 kilometrů jenom, takže to je i pro mě takhle krásně při pondělku po práci krásná procházka. A co jsem vyšel, nikdy jsem tu tady nešel, protože že ta cyklostezka tu dřív nebyla, nic tu nebylo, je to tu nový. No a co jsem vyšel, tak je to prostě jedna velká paráda. Hned z začátku jsem minul dva rybníčky, je vidět, že se o ně začínají starat a na jednom z nich už i hnízdí vodní ptactvo, což je paráda. No a tady, co jsem vyšel na první kopeček, tak jsou úplně krásný výhledy. Prakticky celou cestu, co jsem vyšel, je krásný výhled do kraje. Nejdu tady po asfaltce, což mě potěšilo, protože je tu tady takovej jako spíš uválcovaný štěrk, takže to není asfaltka, není to tvrdý na nohy. Jde se tu opravdu pěkně po takový štěrkový cestě. No co dál říct, fakt si to dneska užívám. Sluníčko vysvětlo, chladnější dny jsou, nebo respektive první dva chladnější dny. Takže jsem si vzal dneska i termoprádlo v domnění, že to bude foukat a aby mě nebyla zima. Takže si asi dovedete představit, že je mě v tom fakt vedro. Rozepínám, co se dá, ještě to na termoprádlo opravdu není. Aspoň ne teď přes den. Chtěl bych teď taky na nějaký vandr zase. Takovej podzimní. Tak uvidíme, co s kamarádem Jirkou Krahujcem naplánujem. Zdravím Jiří. No nic. Já jdu dál a je hezký to tady vidět zase z jiného úhlu pohledu, že jo. Člověk to tady zná
ale ne přímo tady na tom místě, takže je to pro mě takový staronový. Jo, vidí to všechno člověk z jiného úhlu pohledu, z míst a na místa, na který normálně, že jo, člověk nedohlíd, když tu jezdil kolem autem. Takhle pěšmo je to opravdu paráda. Tak jo, tak zatím jdem dál. Nám je z listí odhrnují boty, těžký batoh, podzim nosívá. Spící pole zvolna právě míjím, snad se znova do srdce podívám. Další buty mám, co rány pevně hojí. Vítr buší do uší, tak na chvíli pryč utíkám. Pestré listí jako touha má. Ztěžka dýchám strmým svahem a slyším z lesa hlas. Tak ještě kousek jdi a bude líp. Podzimem se sklání mokrá tráva, zvolna vysychá. Tak dneska jsem zatím příjemně překvapený z těch známých a neznámých míst a z té cesty celkově. Příjemná cesta, kde člověk ani chvilku nejde po silnici, jde prakticky mimo civilizaci v přírodě a přece kousek vodní. Skvělý, jsem nadšený. To je jeden z těch dnů, kdy se člověk zaraduje z úplných maličkostí, jo, z blbostí. Těšil jsem se na tuhle krátkou touku a vidím, že jsem se těšil právě. Tak jo, cesta utíká jako voda, blížím se k domovu, ale napřed jsem vám ještě něco chtěl ukázat, a to je tenhle skvělej vak, který mám taky nově, společně s batohem. O batohu už jsem videjko natáčel. Myslím, že to je video s novým batohem za srnci a prameny. Myslím, že jo. A tenhle vak mám taky z toho samého stánkového prodeje. Kdybych věděl, co to bylo za firmičku, tak se rád podělím, ale opravdu nevím, musím to vychytat, až zase přijedou. Skvělej vak, taková taška, žrádelňačka. A dá se tam fakt všechno, je to takový praktický. Tady vzadu to mělo ještě takový šňůrky, tadyhle, ale ty jsem asi po druhým nošení ustřích, protože mi tam vyloženě překáželi a nevím, kam bych si to všechno přivázal. Tyhle ty popruhy přes rameno mi bohatě stačí. No a s čím se ještě podělím, to je tahle mikina, co mám na sobě pod tou vestou. Tu jsem si teď pořídil paradoxně v Kiku, jo. Protože se mi tam fakt líbila. Je to pěkný matroš, taková flísovina. Nevím, jestli je to úplně pravá flísovina, ale hřeje to taky slušně. A hlavně se mi tam líbila tahle náprsní kapsa, kam se přesně vejde
akorát telefon, takže na zimní vandry pod přístřešek, aby z telefonu neubejvala rychle baterka. Je to naprosto super. Za jaký 300. Jo, takže taky takový levný věci můžou být hodně praktický. Já se dneska už budu loučit, už budu pomalu doma. Z téhle cesty jsem nadšený, kdyby takhle chtěl být každý den po práci krásnej, pohodovej v přírodě. To by byl ráj na zemi. Tak ahoj příště.